Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u nového videa ze hry OpenTTD. Opět je to speedrun grafik.czr. Takže se připravte, že snad to bude dobré. Protože už to natáčím asi po třetí nebo po čtvrté, protože jsem to měl špatně nastavený. Takže jdeme na to. Tady začnu. Takže odpauzovat. Tady. Souprava 4 MT. Ta pojede z Velkých Žatic do Vyšenkova. Tady bude smyčka. A koupím tady standardní 4 amta. Tak. Snad už se to povede. Velké to město 971, to je na velkou čtyři. Koupit vozidlo. Velkou hustotou služeb, nebo velmi rozsáhlý. Velmi rozsáhlým systémem se snadno získám. Mapa světa. A kde průmysl? Zatím není výhodné stavět banky. Což je škoda, protože z nich se dá vydělat docela dost. Ale přeprava cestujících je zase nejspolehlivější.
se tímhle rozrostu město. Přeprava cestujících je nejvíc spolehlivá, ale vydělává nejvíc. A teďka jsem ztratil spoustu. Kolik jich tady je? Nikdo. Tak, opět 4MT. Koupit vozidlo. Jet do Velké Žatice. Jet do Šanec. Tady tyhle malé městečka vydělávají málo, ale jak jsme na tom s penězi? Co se týče provozu vyděláváme, údržba je trochu horší. Tady tyhle, když napojíme, to bude velmi dobré. Tady přímo v centru. Tak. Důvodem, proč možná teďka zním lépe, je to, že mám kvalitnější sluchátka a všechno. Tady. A pojedeš do Velké Žatice. Dní se rozrůstá, 50 dní paráda. Dolní Hodonín a Průhov. To zní taky jako zim. Tři tisíc.
Dolní Hodonín. A teďka použiju jeden takový trik. Velké žetice. Takže teďka tohle je údajně součástí té stanice, i když to není. Důvodem, proč tady stavím vlakovou linku, je to, že tohle je už na tramvaj trochu moc daleko. Řekl jsem tramvaj, myslel jsem šalenu. Tady je už potřeba trochu rychlejší způsob dopravení cestujících, pošty a tak. Cestující komárek. Kolik stojí? 600 tisíc. Koupím vozidlo a pošta. Vlak jedna, ten půjde tady, Dolní Hodonín. Zrychluje pomalu. Jaká je maximální rychlost? 50 km. O 2 km nižší rychlost. Jede to zhruba tak rychle jako normální tramvaj. Což není dobré, ale dá se s tím žít. Která nikdy nevyužiju. 202 balíků pošty. Tady koupím 45 km. Cena
kafemlejnek 600 tisíc. Takže koupím kafemlejnek a pak... A poštovní vlak. Jak je to s rychlostí? 40 za hodinu. Kurňa, to je pošty. Taky vězdové navěstidlo. Pouze lokomotivy. Malej bejček. 800 tisíc sakra. Budu provozovat velkou poštovní síť. $95 000 Ale generujeme profit. Teďka jen zbývá splatit půjčku. 71 000 Je to tady s poštou. Tady je to v pohodě. Tady je tohle. Cestující se nakládají. Prostě
Zkuste to tady aspoň. Máme 4 miliony. Jo. září 1954. Minule jsme měli taky září 54. Pak to dám do komentáře, co bude nalepený nahoře. Nebo pinned, nebo jak se tomu říká. Ale tohle je velký úspěch, nepoužil jsem ani uhlí, jenom poštu a cestující. Teďka budeme dělat, že jsme to prohlásili. Ale pokud se vám tenhle speedrun líbil, určitě dejte like nebo odběr. Odběr by se mi hodně líbil. Pouze asi méně jak procento z vás je přihlášeno k odběru. Což je docela škoda. Protože taky mě to trochu motivuje. Taky protože potřebuju si nějak zvýšit sebevědomí. No, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.